Čau lidi, tak my vás tady vítáme zase u naší druhé seznamovací vlogu a dneska to bude o tom, že vám řekneme víc o sobě, jaké máme koníčky, kdy jsme se narodili a takové. Tak, jdem na to. Tak čau lidi, ještě jednou, tak můžeme začít třeba u mě. Tak já, jak mě znáte, tak jsem Vojtěch Baxa, pod názvem Bobby a miluju kolovou, fotbal na kole, v závorkách a mám rád florbal, basketbal a různé sporty, takže vlastně miluju sportování a teďka Romy řekne. Tak já jsem Albert Foldina, ale ne ten obchod. A potom teda miluji hodně sporty, hraju fotbal a tenis, hraju na klavír. A narodil jsem se 4.9.2003, bydlím ve Zlíně. Oba dva. Já jsem se narodil teda 8.8.2004 a mám teďka, budu mít 11 let tento rok, nebo Berta 12. A chci vám ještě říct, že hraju housle a to by bylo asi ode mě všechno. Tak a teda určitě už jste to slyšeli v své smacím challenge, ale my vám to řekneme znovu. Máme Facebook, jmenuje se Zábavná dvojka, takže si nás můžete přidat. Tak teda já mám 2 sourozence, to jsme ještě chtěli říct, mám jednoho pejska, který se jmenuje Bella Donna Baxová. A moji bratři jsou Jáchym Baxa a Richard Baxa. Mají i to prostřední jméno. S nimi taky budu točit. Jáchym má druhé jméno Hugo a Ríša má druhé jméno Albert, takže příbuzný. A teda já mám teda 2 sestry, což je pěkná vída, ale jako tak jede to. chudák. Jedna se jmenuje Ivana, druhá Klárka a Ivanka. Jsou obě 2 starší jak já jsem teda nejmladší. Potom máme jednoho králíka, Bí, želvu, bedlička a 2 psy. Kiminka je jeden a Rosinka druhý. No, tak to by bylo asi všechno. A toto by mělo být takový jenom vlog, abyste to věděli víc jako dopodrobna o nás. Jo, a ještě bychom chtěli říct, že asi zase ty videa budou vycházet pomalej, pokud nám to Sekra dovolí nebo ne. Takže ale s tím bych moc nepočítal, že nám to dovolí. Jo, takže ještě tohle jsme vám chtěli říct. A teda, takže už seznamovací vlog žádný nebude. Takže myslíme, že už můžeme končit, Bobby. Takže mějte se dobře. Nezapomeňte dát like a zdar!